Proces výstavby centrálního urgentního příjmu v Orlicko-Ústecké nemocnici, který ze svých zdrojů zaplatí Pardubický kraj, postupně pokračuje. V polovině února nabylo právní moci územní rozhodnutí, také kraj požádal o zahájení stavebního řízení a vydání stavebního povolení. V souladu s požadavkem krajské hygienické stanice byla zadána hluková studie na řešení hlučnosti nejen nového, ale i stávajících objektů. To gro těch opatření je právě na stávajících objektech a na tom, aby se tato hlučnost snížila na minimum. A to si myslím, že se nám podaří. To znamená, že ve výsledku, až zrealizujeme naše záměry, tak vlastně ve výsledku bude hlučnost obou objektů mnohem nižší, než je v současné době. My samozřejmě ve spolupráci s investorem jako uživatelé hledáme všechny možné způsoby, jak omezit tyto nepříjemné negativní dopady na okolní prostředí. Nižší hlučnosti, která byla jedním z požadavků odpůrců výstavby, by mělo být dosaženo zejména úpravami na vzduchotechnice stávajícího objektu. Na základě připomínek obyvatel dotčené lokality došlo i k dalším úpravám projektu. Tak, jak jsme slíbili, snižujeme ten objekt z 5 pater na 3 patra a s tím, že můžeme garantovat, že nikdy v budoucnu ani nástavba nebude, protože to už je řešeno v rámci základu a ustavení stavby je vůbec nosností, takže to bude dopředu dáno konstrukci stavby. Podle Karla Kohoutka nespočívá hlavní přínos této stavby jen v centralizaci příjmu pacientů. Má se rozšířit i počet lůžek pro intenzivní péči, kterých má nemocnice dlouhodobě nedostatek. V prvním nadzemním podlaží by měl být umístěn prostor toho vlastního centrálního příjmu. Nad ním by měly být umístěna lůžka intenzivní péče, jedna která obecná intenzivní péče a jedna lůžka anesteziologicko-resuscitačního oddělení. Orlicko-Ústecká nemocnice není jediná, kde má urgentní příjem vyrůst. V koncepci ministerstva zdravotnictví je v těch nejbližších letech vybudovat zhruba tak asi 80 centrálních urgentních příjmů plošně ve všech nemocnicích v České republice a je určitě velmi dobře, že Pardubický kraj na toto byl připraven. Vedle příprav na samotné zahájení dvouetapové stavby se řeší také financování celého projektu. Kraji se zřejmě podaří celou investici ve výši přes 446 milionů korun zaplatit z vlastních zdrojů.